co jsem tam chtěl. A to vypadá, že jsem to podsekl. Asi patří. Já jsem chytl sandáta. Tak to je pecka. Neuvěřitelné. Dívejte. Ten je nádherný. No jo, konkurence. Vyjel mi po té malinké štíce a netrefil se, chytl jsem ho za ocas. Tady se hned tak sandát nechytne, je tady hodně bahna. A to zrovna není úplně ideální prostředí pro něj, že není tady to dno, ale jsou tu a tenhle ten patří k němu větším. Neuvěřitelné, ta nástraha má 22 cm a taková malá štíčka na ní skočí. Jo, jsou to kanibalové. Tak to vypustím. Já jdu vždycky radši dál od toho břehu, ať tam mám tu špičku, ať se mi nestane, že mě ta štíka překvapí. Většinou ty záběry jsou, když člověk tu rybičku vytahuje z vody směrem ke břehu, ona vypadá, kdyby utíkala před tou štíkou a ona po ní vyjede. Je to teda šoková záležitost. A možná tady nějaká štíčka bude a vyjede mi potom. Budeme zkoušet, musíme vydržet. A pořád prší, začalo tak před hodinkou a něco a pořád poprchá, už mám docela mokrou bundu. A je nádherná ta štička. Takovou kdyby chytli na malinkou mepsku, ani bych se nezlobil. No, zkouším teď jenom rychle namotávat v takových střídavých intervalech. Ona se tam potřekává, ta štička hlavně sebou háže, má bříško, takže tam dělá zrcátko na všechny strany. A možná by si toho nějaký dravec mohl všimnout. Kde seš, ty velká štiko? Ona stráza ještě se skoro nelhájí. Se mi zamotalo očko a takhle to dopadne. No, dneska jí mám poprvé u vody a hned jsem o ní přišel. I takové věci se stávají, buďme rádi, že jsme zdraví, ale zamrzí to do prčic. I toto je, pánové, vláčení a i s tím to je třeba počítat. Ale že to urvu a ztratím nástrahu hned první den, kdy ji vyzkouším. Jo. Tak jeden dál. Takže. Tři.
13, hlava 13, omotání, nebo trošku více, 14, pak je to zpátky. A provléknu tu šňůru přesně z druhé strany očkem, odkud vychází kmenová šňůra. Takže tady. Je to. Očko dotáhnu. A teď zatáhnu celou šňůru. Je to. Táhneme kveštičky. Tak. Tady u konce. Tak. Vyhodíme do plastu. Tady nechávám vždycky kousek, kdyby se náhodou ještě více ten uzlík dotáhl, takový centimetr. Tak. Ještě dotáhnu. Uzel je velmi pevný. Drží. Ještě tady ten koneček dostřihnu. On se za to zachytává někdy. Tak, dobrý. Dávám tak metr. Takže si to odhodnu. Šup. No a teď si vytáhneme trubičku krypovací. Je to pro mě rychlejší. Takže ty mám tady. A vytáhneme ještě karabinku. Vezmeme tady tu větší. Tak. Takže dotáhnu jednou dírkou, dám karabinku, vedu zpátky druhou dírkou. Dotáhnu. Tak, aby tam bylo očko jako teď. No a vezmu krimpovací kleště. A zmačknu, ale ne na maximálně tak jemně, ať nepoškodím ten fluorokarbonový návazec. No a je to perfektní. A návazec je hotový, netrvalo to moc dlouho. A můžeme chytat dál. No abych byl přesný, tohle to vlastně není fluorokarbon, tohle to je monofilní návazec. 70, s kterým jsou velmi spokojený. Nestalo se mi, že by mě překouslo nějaký dravec. No a dáme tam tohleto. Jdeme dneska na těžší přívač, tak to budeme pokračovat. X-Rap od nejmenované firmy. Myslím, že váží taky nějakých 80-60 gramů.
Tak se mějte, já už pádím. Ať se daří a někdy příště se uvidíme. Nasledanou. Super. Tak přece. Aha. To bude asi štika. Je to štička, že? No, super. Krásná. Je, parádní, nádhera, blahopřeju. Nejde to veselější, ne? Mějte se hezky. Nasanou.